Lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady budeme hrát tady tu hru, já nevím, jestli ji teď vidíte, tak nějaký Mixu World in Devil a já to nebudu pokecávat a rovnou si můžeme jít zahrát. Doufám, že se vám dneska naše video bude líbit, dejte určitě like a odběr a napište do komentářů, co by jsem si měl zahrát a natočit příští díle. Jsou nějaký motorky, koukám. Jo. Jsou nějaký motorky, to je jasný. Jedem. Ty krásou. Bomby. Jeden bomby extrémně. Teď na zatočit, to by jsem se rozplákal. Jeden bomby. Se rozplákal, lidi. Lidi, já se mluvám, jestli vás to baví, ale mně přijde, že to není o ničem, tak já to teď líbnu a zahrám si něco jiného, jo? Protože mně přijde, že to je tak malinko o ničem teď. A zkusíme se připojit na mýho kamaráda, jo, lidi, protože on teď hraje něco a já nevím, co to je. Jo, to je tenhle fotbal, lidi, to znám. Jestli to znáte, napište do komentářů, jestli to znáte. Tak, co to je tady teď? Já se omlouvám, lidi, já to teď ale musím zkusit. Tak, lidi, můžeme jít hrát. Jak se tohle hraje? Lidi, ty kráso. Se zase omlouvám. Tohle je prostě blbá hra. Teď najdem fakt nějakou hru, jakou budeme hrát celou dobu, jo, to slibuju. A můžeme vytvořit ještě jednoho kamaráda. Teď nemám tolik friendů, ježiš, já jsem blbej, teď jsem se zase připojil. Fuj. A to teď vymažu. Tak. A zkusíme vytvořit i druhýho kamaráda, tady toho, on hraje asi teď nějaký Steel a Brainrod. Steel a Brainrod True Co-op, jo, to je nějaký modovaný Steel a Brainrod, ale zkusíme si ho zahrát. Něco ukradnem kamarádovi. Tak, co to je? Počkej, nehrál jsem tohle Steel a Brainrod náhodou nikdy? Asi ne. Hele. A proč jsem se objevil v cizí base? GG. Tak. Takže bomby. Kde je ten můj kamarád? Lidi, proč ležím na zemi? GG. Já se respawnu, lidi. Já se respawnu jenom. Tak. Ale už to robí docela. Tyjo, týpek má docela najetabé. Tak. Třeba tohle. Mateu. Mě zajímá, kde má být ten můj kamarád. Hany. Já nevím, ty krásoviny, to stojí. A tam to má vlastně peníze. GG.
můj kamarád to asi lív, tak te kukt hoš. Kukt. Bouch. Ty mě budeš bouchat, jo? Já tě bouchnu spíš. Bouch. Fuj. Já ho tady nechci. Týpek to lívnul, se bál, to je srábotka. Srábotka. Hrozný lidé, hrozný tyka. Orkarita, orkara. A jdu těsí. 6-7, nejde vzít 6-7. GG. A pak se vyčíchal prachy. Týpek má tady toho nejnovějšího brainrota. Teď počkej, já zkouším, jak se jmenuje. Co to je za jméno, hoši? Já mu to okradnu, hoši. Já mu to ukradnu. Týpek tady není, tak já mu to ukradnu. Ne, zrovna teď jsem musela, kámo, zavřít. Dost. Lidi, že jo, že jsem to vzal, se takhle zasekalo. Tak, teď zkusíme zase nějakou jinou hru. Třeba. Co hraje zase Tomic Petty? On hraje Pet Simulator normálně. GG. Počkej, já bych si zahrál třeba to. Počkejte. Já to musím najít. Lidi. A já nevím, kde to je, lidi. Jo, už vím. Počkejte. To bylo potom, počkej tady. Jo, tady. Zahrám si Rivals. Mně ta hra přijde docela dobrá. Taková střílečka pro děti. Myslím si, že je taková dobrá. Si ji zahrám. Dejte like, odběr a komentář nějaký. Dejte plus odběr, ty bude mít 200 odběratelů a já bych chtěl strašně 200 odběratelů. Strašně bych chtěl 200 odběratelů teď. Krásně. Chce se mnou někdo hrát? Tady se mnou chce někdo hrát? Pojďte sem, jestli nám se mnou chce někdo hrát. Pojďte sem. To jsou takový skibidáci, on tam nikdo nejde. Kámo, no konečně, jsi dobrý, typku. Tak. Goofy stereo. Bum. Teď jaká, že jo? Kámo, tam je strašně malá. Tak jo, no. Typu. Jsem já? Ne, já umřel, lidi. Teď musím vyhrát. Promiňte, lidi. Lidi, zabijám. Lidi, what the fuck? Jak to, že muž byl úplně celý půl hápka reálně? Nedává smysl, kámo. Kámo, já jsem tak blbý, já s tím celou dobu. Na jinou stranu.
Ty vole, tak to ne tohle. Jo? Kámo, taký najeďák, ne? Já toho typka vidím. Yes, hoši, zabili jsme ho, ještě máme šanci. Ty krásu. Jej, do ty krásu. Tak předváděj zájem, předváděj. Sorry, kebábek. Já bych chtěl teď 2v2. Ale to úplně pojď, protože ty typci jsou takový skývidů. Ještě 2 lidi sem, pojďte, 2 lidi, tady 2 lidi. Jo, pojďte. Jo, pojď, kámo, pojď. Kámo, pojď. Ne. Yes, díky. Yes. Teď je to už i naše, tato půlka. Tak. Bumbara, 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 bumbara. Bum, bum, bumbara, bumbara, bumbara. Jdem na to! Ty vole. Cože? Lidi, že jsem nedostal žádný hit. Tak tenhle týpek je jak najetej. Ty kráso. Ten týpek je jak najetej. Já zkusím úplně stejnou taktiku. Ty vole, tak. On mě ani nej... To se tak laguje. Jo, my hrajeme proti jednomu týpkovi, ten druhý to totiž. Se mu něco podle mě vybilo, si myslím. Ale to je jedno. Kde je ten týpeček? Týpek ho zabil. Jdem po něm. Teď zvolím tady. Ne, tak tady nepůjdu. Kámo, ten týpek, já tam ani nedojdu a ten týpek už ho zabije reálně. Ty krásu. Kámo, oni toho balu. Já se omlouvám lidi. Jo, natáčím. Já se omlouvám lidi. Jde dále. Stejně jsme byli. Kámo, tak tahle arena je naprosto cooked. To je ta nejhorší arena na světě, tam toho typka nikdy najdeš normálně.
Ale já vím, kde bude. Musíš jít takhle. Tady bude ten týpek někde. A ten by na mě ze zadu vykouk a prostřelil by mě, ne? Ty kráso. Jo, tady, viděl jste ho? Tady jsem ho viděl. Uši. To bylo hodně skýbidí. Krásný. Tady prostě, hele, jo, už jsem viděl ten plamen. Yes, máme ho, hoši. Zabili jsme ho. Yes, máme bod. Tak jdem na něj. Tak. Viděl jsem ho, hoši. Yes, hoši, umřel. Máme další bod. Typek zase umřel. Když se koukneme tamhle nahoru, tak já hraju na Xboxu, on na mobilu. Na mobilech se hraje hodně blbě, tak se nedivím, že furt umírá ten skibidák. Kráso. On se těma vždycky strašně jakože to rozradí, jak bouchne vždycky tu bombu. Jo, zabil mě. Zabil mě. On to zase líbilo. Týpeče, takže jsem vyhrál. Bum, bam, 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 bum, bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Lidi, a tohle je asi konec videa, budu natáčet zase někdy jindy, tak dejte like, odběr, komentář a zatím čau, čau, čau.